Krát to přijde. Nemáš potom půjdeš tam? Jo. A nechal počít nebo ještě? Ne, nic neplatí. Ono dojde na vrchu. Ne, tam bude ještě na to. Tam na auto nekoliv. Jo, to mrkni, doma je to. Jdem nebo... To je drsný. Pořádný foťák, ale tohle. Proč? To má 2 mega, to za mě stačí na fotky jak svině. Jo. To už je pak moc prasácký. To už je moc pro úchyly kameru. Ono se těž ty třeba uvidí tady na to. Nožem, někdo mě šlápne pěkně. Ten žaludek. Tohle nechceš. Smricích slušně. Tam si Jo, to jsem, protože si šlápnul do protože jsem šlápnul do hovna. Já jsem někomu svěla kolo! Pavlo je lepší, je lepší! Je lepší, tak Já říkám, že to má najít, tam to má věc. Na mě kouká, jak předlo. Taková jde myšlenou. Já bych se plečka taky. Tak to se povedlo ten. Takhle se dělají obchody. Jde do krámu nakoupit a přijde novým kolem. Nemáte ty velký červený ty? Jak ty jsou tam za 5 kilo jedno, co? Nebo červený. Tak, dobrý, někam to odlož. No, počtoček třeba, nebo někam to dej. Počtoček, jo? No, můžeš, počtoček.